Tomáš Gřeš v rozhovoru po utkání AZ ve Frýdkovisku. Tomáši, to utkání skončilo nakonec výhrou domácích v prodloužení. Jaké by bylo tvoje ohlednutí první teďka těsně po tom skončení zápasu z té strany? No, tak já si myslím, že určitě kluci podali výborný výkon. Byl to týmový výkon, plnili jsme, co nám trenér řekl, co jsme si nakreslili. Můžu říct akorát, že Frýdek měl v koncovce víc štěstí a musíme hrát takhle, aby jsme se dostali z toho dna a to bude ta cesta. Ty si dal jediný gol AZ-u po trošku, někdo by řekl krkolomné, někdo by řekl naopak velice chytré přihrávce Davida Bahunka. Jak jsi to viděl ty? Bylo to promyšlené, nebo si tam prostě najel jenom a vyzkoušel systém puk stíhneš? No, to hrozně to promyšlené nebylo, viděl jsem, jak to tam David vlastně nahazoval. Nikdo se k tomu nestáhl, tak jsem tam říkal si, že vyzkouším prostě pro to dojet a jak to tam odrazilo, tak jsem do toho jenom plasnul a skončil to v bráně. Bohužel to byl jediný gol na AZ-u, přestože těch šancí bylo dost. Čem by si viděl ty, jakoby tu příčinu, že těch gólů nepadlo zase víc než tentokrát, teda jenom jeden? Tak já si myslím, že jsme pro to udělali maximum. Střelili jsme ze všech pozic, jak nám vlastně řekli trenéři. Bohužel štěstíčko nám chybí prostě v té koncovce, ale budeme na tom pracovat a ať se zvedneme. Zápas měl výbornou atmosféru, bylo to opravdu derby se vším všudy. Jak jste vnímali tohle jako hráči? No tak já bych chtěl poděkovat všem fanouškům, kteří tady přijeli vlastně, že nás takhle podpořili, jsme se cítili jako doma. A doufám, že příště vyhrajeme. S dalším soupeřem AZ-u bude ve středu celek Ústí doma. Tým, který tradičně hraje hodně ofenzivně. Co ty od toho očekáváš? Tak já očekávám, že bude to určitě kvalitní soupeř, ale na Ústí umíme zahrát. A potom připravíme se na to pořádně s trenérama. Určitě na to budeme mít nějakou taktiku vymyšlenou. A budeme si pro 3 body. Tomáši, děkuji za rozhovor. Taky děkuji.